Poprvé jsem měl navštívit svého bratra řidiče. Ale on skoro nikdo neví, kdo je můj bratr řidič. Tedy bylo mi 10 roků, když mi nečekaně připadl k občasnému nudnému kolébání. Dokonce si pamatuju, jak jsem ráno po jeho narození přihnal kozy do potoka, pásil tam už Tonda a já jsem se optal. Víš, co je u nás nového? A on řekl, bratr, ne? A jak mě to tehdy od Tondy překvapilo. Když tomuto mému bratrovi bylo 5, šel jsem do světa. Když on měl mých 10 roků, já už měl svých 20 a mohl mě takový bratr zajímat? Počítal jsem ho spíš mezi drobný domácí inventář. Když jsem na svátky přijížděl domů, dovídal jsem se od našich jenom povšechně, že nosí ze školy škaredé známky a špatně pásá. Rozumově jsem tedy věděl, že mám mimo jiné i tohoto bratra, ale nijak jsem to neprožíval. Dneska se domnívám, že jenom věkově blízcí bratři se rodí skutečně jako bratři, kdežto jsou-li si věkem vzdáleni, musí se teprv průběhem života bratry stát.